con eso, pero ¿qué cuerda se sonaré? ¡Dijimos! Nový kytarista Sepultury, tak prosím vás. A Hans má jeden problém, a to, že už nemá songy, které umí. Ale my jsme mu řekli, zahraj to od F. A on zkusí jednu, sice těžkou, ale promiňte případně maličký žmesl dílele, jo? Tak jo, ne, Hans je úplně hodný. Promiňte, to ne. Hanzi, zkusíme teda. Jdeme na to.